Kralupští Sokolové uspořádali pro veřejnost Den pro zdraví. Po celou sobotu probíhaly ve sportovním areálu Sokola v Jodlově ulici ukázky různých cvičení. Zájemci se mohli nejen podívat, jak se cvičí například na gimbalech, overbalech, yoga nebo orientální tanec, ale mohli si také jednotlivá cvičení vyzkoušet. Cílem bylo seznámit širokou veřejnost s nabídkou různých cvičení v Sokole a hlavně přilákat lidi ke cvičení, aby se odhodlali vzít si tričko, tepláky, tenisky a začali si pohybovat. Zatímco v malém sálku měli cvičenky na programu afrotance, v tělocvičně probíhalo zdravotní cvičení a na venkovním hřišti se hrál nohejbal. Cvičení se každou hodinu obměňovala. Na turnaji v nohejbale změřilo své síly 5 dvojic. Zvítězila slečna Zimáková a pan Marza. Náčelnice Kralupského Sokola jsme se zeptali, kolik členů má Kralupský Sokol v současné době. Já si myslím, že k dnešnímu dni to bude něco přes 300 členů. Neustále se rozvíjíme a rozrůstáme, což nás teda všechny těší, protože věnujeme sokolské práci hodně svého volného času a je to vlastně práce pro nás všechny zájmová. A kolik různých skupin cvičebních nabízíte? Bude to tak kolem 25 cvičebních skupin. Cvičíme od malých dětí, od dvouletých dětí až po seniory, kdy seniori u nás cvičí už jenom zdravotní cvičení, ale kdybyste někdy viděli cvičit Ivanu Hordíkovou, tak byste viděli, že to není žádná ulejvárna. Takže si myslím, že neustále vznikají i nová moderní cvičení. Tancujeme například orientální tance, začali jsme s afrotancema. Zavedli jsme nové cvičení, které je velmi dobré pro relaxaci a pro cvičení na bolesti zad, takzvané cvičení s flexibary, a na ty vás všechny srdečně zvu, protože je to novinka, která se cvičí jenom v málo místech a je to velice zajímavé a dobré pro zádové svalstvo. V rámci Dne pro zdraví proběhlo také slavnostní otevření zrekonstruované tělocvičny Sokola. Tělocvična získala nedávno zcela novou střechu, nová okna a fasádu. Na její opravu dostal Sokol dotaci od krajského úřadu a finanční příspěvek od města. Většinu finančních prostředků si však hradil z vlastních zdrojů. Na slavnostním otevření nechyběly představitelky Sokola Kralupy, starosta města Petr Holeček, z krajského úřadu paní Nohýnková a další hosté. Člen Sokola Kralupy ve slavnostní uniformě držel čestnou stráž u vchodu do tělocvičny, zatímco hosté přestřihávali symbolickou stuhu. Mezi přihlížejícími diváky bylo i několik zasloužilých členek Kralupského Sokola, které mají svůj podíl na tom, že Sokol přežil i v nepříznivých letech. Anna Lipšová a Jindřiška Holeková obdrželi jako poděkování krásnou kytici, podobně jako hosté, kteří se zasloužili o současnou rekonstrukci Sokolovny. V tělocvičně je vše přichystáno ke zdravému pohybu dětí, mládeže i dospělých. Jsou zde i dvě nové šatny, aby muži nemuseli čekat na to, až se ženy po cvičení převléknou, a naopak. Kromě tradičních pohybových aktivit nabízí Kralupský Sokol také novinky v podobě cvičení na gimbalech, overbalech, s flexibary nebo pilates a mnoho dalších. Rozvrh hodin je na vývěsce i na internetových stránkách Sokola Kralupy. Pokud tedy chcete udělat něco pro své zdraví a zlepšení fyzické kondice, v Sokole si určitě vyberete. Stačí se přijít podívat a vybrat si cvičení, které vás nejvíce zaujme.